14 hodin v indickém autobuse a připadalo mi to jako 5 minut. Jsme tady na autobusové zastávce a teď už jenom najít náš autobus. Je to tady docela chaotický, tak doufám, že to najdem. To vypadá, že jsme dorazili. Tohle bude náš autobus, je ten velký oranžový. Jsou tam místa jak na sezení, tak na spaní v postele. Takhle to vypadá v autobusu. Tady dole jsou vlastně sedačky a tady jsou jednolůžka a tady jsou dvoulůžka, to jsme neviděli, ale nějak to přežijeme, 14 hodin je to tady fakt velký. A jo, doufám, že to uteče, dokonce jsme tamhle dostali i nějaké občerstvení a už jsem pěkně unavený, takže doufám, že usnu a že to uteče velmi rychle. Většinou byly maličký a tady normálně si můžu natáhnout a můžu takhle ležet. Většinou jsem byl úplně jako zkroucený a tak tohle vypadá, že bude fakt komfortní. A už se nastartovalo, máme tady klimatizaci, prý tady bude i Wi-Fi, tak jsem zvědavej, jak tato cesta uteče. Otevřel jsem oči